Jo, kolem Lincu, no. No, to nebo Salzburg si vezmu, ale já si vezmu Linz. Tak, tak já to taky naložím. Kde nakládáš? Tady hned, bravo. Tady jdu. Ty jo, jsem to No. kouslo. Tak stejně jak já, co povezeš? Taky tam nakládám. Já. Blíži. Tak ty budeš nakládat tam, jak já vidím auta. Pneumatik. Hej, auta ještě nemám, protože já plním ty křehký náklady a ještě mě tam furt nepřibyly. Já si to teda zapíšu. Bych věděl, kde mám ten blok. Jo. A teď mi tam přibyl tvůj přivěz, teď ho vidím. A ajte si ho. No, 2 zakázky mi chybí odeslat. Srdce 14 km a 210. Tak já si ho taky zapíšu. Když to mám jenom nějaký 780 kg. 898. Tak stejně pak budu muset odvízt ještě jednu, abych udělal achievement. Kam? Ne, já.